Dobré ráno, kamarádi zlatí, ja som v živote nečakal, že týmito slovami bude voľakedy začína Technocast, ale my ideme dneska na výlet a není sme tu sami. Dneska sme tu v zostave Lucike Puškárová. A Filip Weisensteiner. Kam ideme? Ideme na výlet. Ideme, kamarádi zlatí, dneska s týmto oblepiť celú Českú republiku. Yeah. To už bude na veky nakrivo, aj s bublinkou. Ty vole, kam sa hrabe Borková show? Prezident vždycky dobrá. Kam my ideme vlastne, decka? Tuto kolega Pavíček vymyslel krásny názov tejto epizóde, lebo stále sa pýtame, že ako sa hraje dechovka, ako sa hraje na trumpetu, ako sa spíva dechovka. Dneska sme chceli, že ako sa vyrába trumpeta, ale tuto čávo to vymyslel veľmi prozaicky a poeticky. Vymyslel som název za žiestema na Moravu, priatelia. Ideme do malinkej vesnice, ktorá sa volá, že Hostierátky Rešov, a tam vedia, ako sa tie žeste vyrábajú. Kocovre! Vieš čo? České pivo. České pivo, no my sme spolu prvýkrát v Čechách. Áno, to som ti... To je krásne. Tešíš sa, že budeš môcť mluviť? Áno, teším sa, že budú mluviť konečne česky. No my sme sa proste už museli presunúť aj za hranice, lebo to naše technokastové a testovankové publikum je hlavne teda moravské. Takže my sme veľmi radi, že sme tu. Áno, už sa blížime pomaly. Uvidíš, už zase mluvím kurňa slovensky. Už sa zase blížime pomaly. Co môže znamenat slovenský tuná? Tuňák? Ne, už se pomalu, přátelé, blížíme do naší destinace. A železo se nám pomaličky dostává nejen želen do hlavy, ale i do žil, takže... Hluboko pod ní. Krásný dol. Temné jej hory broubí. Pane doktore, byste se zase kochal. Lidičky! Jsme tu, chlapce, za nami. Nazdár. Čaute, čaute, čaute. Kamarádi zlatí, sme tu. Sme v obci Hostierátky Rešov a dneska sme teda hostiami bráchov Vlastu a Milana. Hoši, my sme teda radi, že si s vami môžeme priťuknúť. Ja sem chodím už asi koľko? 12 rokov dozadu som to bol prvýkrát. A ja si dneska prvýkrát môžem dať víno, lebo som tu bez auta. Sme kúsok pod Brnom, z Bratislavy, koľko nám trvala cesta? Hoďku a pol ani nie. Takže kto by chcel fantastické nástroje, tak z Bratislavy aj z Brna to má naozaj naskok. Hoši, kedy ste vy s týmto celým vlastne začali? Tak on s tým začal otec niekdy v 92. roce, kdy vlastne musel odejít od Lidla, kde dělal zástupce ředitele, a začal prostě on nejdřív sám a my jsme se postupně k němu přidali, no. A vy jste začali s trumpetami hned, alebo víme, že máte teda fantastické horny hlavně. Jaké bylo to prvé portfolio, že čo se začalo vyrábat? Úplně první nástroj byl do Španělska, to se jmenovalo fiskorno, to byl pochodový tenor. A tam přišla vysloveně nějaká objednávka? No, jak vás našli? Vyloženě paní ze Španělska kontaktovala otce, který prostě nejdřív vyrobil prototyp. A vlastně v Amati o tuto výrobu jakoby nebyl zájem a otec se udělal pro sebe a začal vlastně s výrobou těch nástrojů jakoby soukromně. Potom se přidali lesní rohy pro rakouského obchodníka, německého obchodníka a postupem se přidali trumpety, křídlovky, vlastně nástroje, které jsou potřeba pro dechové orchestry na Moravě, na Slovensku, a vlastně celé se to tak postupně přelilo hlavně na výrobu těch trumpet, křídlovek, které vlastně dneska děláme nejvíc. Takže vlastně s tímto celým začal váš otec. Co jeho přimělo k tomu, aby se začal věnovat nástrojárstvu? On byl vyučený, 30 let dělal předtím v Kraslicích. Pak měl přestávku, když jsme se přestěhovali sem, tak měl jít k Lidlům, ale tam prostě nedostal byt, tak musel jít do zemědělství. No a pak se zase vrátil po revoluci zpátky k Lidlům. No. A vlastně Lidl se privatizoval a vlastně v rámci restituce se vracel původním majitelům, tak on se potom rozhodl a udělal se pro sebe.
A začínalo to hned tu, v týchto priestoroch, alebo ste boli najprv niekde inde? Ne, tak začínal doma v Šaraticích. Doma vyslovene, že doma, že garáž a tak. A postupem se přistavila dílna za barákem, takže jsme potom do roku 2010 jsme fungovali v těch Šaraticích. Pak se naskytla tady ta budova, koupili jsme tady to, pomalu se to zrekonstruovalo a od roku, myslím, 2010 jsme tady v Ostěrádkách. Krása. A co to je za budovu vlastně? Kde to jsme? Co to? Samoobsluha. A teď jsme v Masně. Teď jsme přímo v Masně. Tady se prodávalo maso. A já chci maso! On ten nástrojár sa k tomu asi nedostane len tak, že dobre vidím kus železa, tak ho ohnem a už si môžem hovoriť, že som ten, čo vyrába trumpety. Asi na to umíte i hrát. Tak, absolvoval som teda zušku na konzervatoři. Na konzervatoř mě nechtěli, protože jako upřímně řečeno nebyl jsem jakoby tak dobrý, nebyl jsem ochoten tak cvičit, ale já jsem už od mala chtěl hrát na kytaru. A bratr chtěl hrát na trumpetu. A dopadlo to tak, že rodiče rozhodli, že já jsem nastoupil do zušky na trumpetu a bratr na kytaru. A proč? Jinak prostě místa nebyly. No. Tak jako byla taková doba zvláštní. No. Jo, a navíc všechno to bylo dané tím, že Strejda, první trumpeťák Ostravské filharmonie, Jan Jiráček, v 68. roce vlastně emigroval do NSR, takže jsme byli jako u komunistů na indexu, takže pro nás nebyl ten nárok na to správné vzdělání. Navíc otec vystoupil z KSČ, takže jsme byli takové jakoby na druhé koleji pro společnost. No ale na druhou stranu to mělo výhodu tu, že vlastně díky tomu se otec v Amátce za těch 30 let, co tam pracoval, naučil komplexně celkovou výrobu těch nástrojů od prostě výroby jednotlivých dílů až po finální montáž a finalizaci toho nástroje. Takže vlastně díky tomu byl schopen jako jeden z mála vlastně, nebo doslova jsme vlastně jediní v této republice, kdo vyrábí žestové nástroje od A až do konce. A Milan nám teraz krásně nahral, lebo my si teraz ty trumpety otestujeme a určite to bude mať s dechovkou hodne spoločné táto nasledujúca rubrika. Sledujte. Táto rubrika sa volá Proč nehraješ na Jiráčka? Proč nehraješ na Jiráčka? Mimochodom, toto je Petr Grufík, kamarádi zlatí. My sme sa tak krásne zeznámili, on je taký náš fanouš z internetu, čo sme spomínali, že jak nám niektorí píšete, že ja mám jakú trumpetu a na co hrajem v dechovce, tak on bol jeden z nich, lebo hráme s hodou okolností my dvaja od decka, teda minimálne ja, na to isté, na Amatku 604, čo je strašne veľký, ťažký, masívny nástroj, ale veľmi podarený. A my sme sa krásne zoznámili na seriálu koncertu dechových hudeb. V Kyjove to bolo, áno. Ja som mu vtedy robil taxika dom. Byl střízliv? Ne, byl střízliv. No a my sme sa tam krásne zoznámili na tomto koncerte a vlastne dospelo to až k tomu, že keď nás napadlo, že spravíme túto epizódu, tak vlastne som si povedal, že chcelo by to taký test tých Jiráčkovic trumpet a že chcelo by to k tomu ešte jednoho trumpetistu. No a keďže túto Peťa je veľmi zbehlý v dechovkovom svete tuto na Morave, s kým všetkým hrávaš? Pochvál sa nám. Každý týden s nekým, no. Tak to sa dá, to je dobré. Jako každý tradičný... Kto zavolá, no? Áno, moravský muzikant. Výborne, tak my tu teraz predstavíme, dá sa povedať, že takmer všetky Jiráčkovic trumpety. A hoši, čo to vlastne držíme v rukách? Milane, ideš. Takže David drží náš úplně nejzákladnější model 133. Je to vlastně trumpetka pro v uvozovkách začínající hráče a věčné amatéry. Trumpetka je vymyšlená tak, aby celková hmotnost nástroje byla do 1 kg. A je to fakt velice, je to lahučké, velmi, velmi, velmi je to příjemné. Nemá samozřejmě extra veliký tón, ale hraje se na ní snadno, lehce a i vlastně začínajícím hráčům, těm dětem umožní dostatečně dlouho cvičit, aby se tolik jakoby neunavili. Výborne, takže aj na toto sa musí mysleť vlastne pri výrobe nástroje, to je úžasné. Dobre, a kolega má v ruke? To už je vyšší model, je to model 134, to už je takový semiprofesionální nástroj, je to už pro
takové ty trošku, kteří, pro ty hráče, kteří už mají ty začátky za sebou a už chtějí prostě slušný nástroj do 20 tisíc korun, jestli to můžu říct. Prostě dobrá intonace, dobrý ozev, dokonce nám na to hraje i plno lidí v dechovkách. Nejdřív si to koupili na doprovody a dopadlo to tak, že nám na to hrají první, druhý křídlovky. No, tak. Fantastické, no tak my to vyskúšame, co si zahrajeme? Tak keď je to taký študentský model, tak dáme si niečo také jednoduchšieho, dáme si niečicku. Poď na to. Fajn. Nič tomu nechýba. Jak sa ti na to hraje? Krásne, lehúčce. Lahunké to je a úplne ako, fakt stačí málo, aby to začalo hrať hneď. To je podľa mňa super pre to decko. No netrápi sa, jednoducho viem, však učím aj ja na Zuške, viem, že tú farbu, toto najviac s deckami hľadáme, že už ho aj naučíš a jak to držať, jak to posadiť, jak do toho fúknúť. Technicky je to decko, dokáže to správne, ale cez ten krk a tá je to proste, keď ti to ten nástroj nedovolí otvoriť, tak oni koľkokrát fakt vidím, že s tým bojujú, že aj hrajú pekne, aj do rozsahu, aj intonačne, ale jednoducho tá farba, im sa to nechce otvárať. A veľmi dlho to koľkokrát trvá, kým sa to podarí. A ako na túto trumpetu si myslím, že je tento problém automaticky odstránený, lebo tým, že je to pekné lahučké, tak fakt hraje to úplne krásne, ten ozev je úžasný. Peťo, co tá tvoja? Že to neváží 3,5 kg, jak tá mátka. Tjo. No. Milanku, prosím tě, co to teďka kluci drží v rukách? Takže Petr má další náš model, model 135. Je to už vlastně semiprofesionální nástroj. Ještě od profi nástrojů se liší tím, že ozvučník toho nástroje, korpus, není ručně vyklepávaný z jednoho kusu, ale má nasazovaný talíř. To znamená... Že je udělaný ze dvou kusů, jakože? Je udělaný ze dvou kusů, takže nemá zas takovou, jakoby ten nástroj neunese tak veliké dynamické rozpěchtí, ale zase se na něj hraje jakoby trošku jednodušejš. Co drží David, už je vlastně... Profiliga, nástroj model 136 a je osazený ručně vyklepávaným ozvučníkem z jednoho kusu. Takže síla materiálu v celém ozvučníku nebo na celém ozvučníku je rovnoměrná a umožňuje daleko vyšší dynamické rozpětí toho nástroje. Výborně. Ono ještě určitě za zmínku stojí, že toto je nástroj, na který prešli vlastně takmer všetci trumpeťáci z Moravanky, čo teda dobre vieme, v minulých Technokastoch sme to spomínali, že v Moravanke bola taká povinná jízda, proste Bachovka 72. Prvý váš ambasádor? Vlastne Zbyňa Bílek, počase proste prišiel Pavel Pálenský a s tím, že by i kapelník Honza Slabák chtěl ten nástroj vyzkoušet, takže jsme vyrobili asi 4 nebo 6 kusů na zkoušku, aby si vybrali, otestovali, takže půjčili jsme jim na měsíc ty nástroje a Pavel Pálenský i pan Honza Slabák si vybrali každý nástroj. Tak dáme si soutěžní teraz. Uvidíme, co se stane. Ty náš odštartuj, kocoure. 1, 2, 3 a... To bolo aj s malou návštevou, kamarádi. Dobre, akože ja tento nástroj veľmi dôverne poznám, lebo z neho sa odvíja aj náš model Taste of Brass. Poviem len toľko, že ak niekto rozmýšľate nad kúpou Bachovky Stradivárky a nechce sa vám zrovna vyhodiť koľko? 4000, 5000 eur? Za nástroj, ktorý proste, no buď ti príde dobrý, alebo ti nepríde dobrý, tak koľko stojí vlastne táto 136? Vejdeme sa po hode do 2000 eur. Nám je to jedno, nám je to jedno, my peníze nemáme. Vejdeme sa v pohode do 2000 eur, takže prakticky za polovičnú cenu máte nástroj, o ktorom viete doslova všetko. A keby sa náhodou niečo stalo, tak servis je tu za rohem. Toto vám Bach ani za 4000 eur proste dať nedokáže. Takže 136 je u mňa proste väčší favorit. Čo ty? Dobré, ne? Je to dobrý. Je to dobrý. Nahody.
Vzal bys to na hody? Na hody, dobrý, no. Fantázia. Dobre, jdeme dál, jdeme dál. Dobre, kamarádi, dostáváme se do profiligy. Máme tu model 138 a 139. Milánku, prosím tě, pověz nám o tom. Takže první vznikl model 139, který drží Petr. A vlastně původně první prototypy byly vyrobeny pro Petra Jandáska, vlastně tehdy prvního trumpeťáka Kumpánových muzikantů, dnes 12 moravských. A je to prostě už masivnější nástroj, opravdu nešetřili jsme na tom nástroji, je vyrobený z těch nejkvalitnějších prostě komponent, které se dají na této planetě koupit, maximálně zpracovaný s maximální pečlivostí a vložili jsme do toho nástroje opravdu jakoby to nejlepší, co prostě dokážeme a i ve srovnání s nástroji jiných výrobců v podstatě vyhrává ten nástroj. To zní přesvědčivo. No? To... No, už jsme ho hodněkrát zkoušeli, porovnávali, testovali sami hráči a opravdu jsme na ten nástroj velice pyšní. Jako samozřejmě jsou i lepší nástroje, ale bavíme se o cenové relaci, že tento nástroj stojí 3000 euro a dají se samozřejmě najít lepší nástroje, ale už se bavíme od 6-7 tisíc euro. Jo, jako prostě i v tom Německu, v Americe, v Británii jsou vynikající výrobci, ale ty ceny jsou samozřejmě někde jinde než z České republiky. Výborně. A čo tato 138? Lebo to víme, že je úplně, že dá se povedat novinka. Ano, ano, to je úplně nový nástroj a hlavně jsme na něm použili strojivo, asi nejlepší strojivo na této planetě, které se dá koupit a je od německé firmy Meinl-Schmidt a je s takzvaným MAF systémem, to znamená, že ventily nejsou tvořeny průchozími kanálky, ale jeden je vlastně otevřený a tím pádem dochází k daleko lepší průchodnosti zvukové vlny nástrojem a tam Petr drží ventil, který je klasický. A ještě jsme si pohráli trošku s ústnicovou rourou nástroje s tím SM. Provedli jsme ji i reverzním způsobem. Došlo k posunutí hlavní příčky na nástroji a oddálila se vlastně vzdálenost od hrany ozvučníků a tím pádem došlo k ještě daleko větší znělosti toho nástroje, než je u modelu 139. Jasné, čiže vlastně ten korpus je... Je daleko, je znělejší. Taky slobodnější, ano, ano, že nič ho nedrží, jasné. Ano, ano, jsou použity vlastně stejné ozvučníky, stejné typy, vlastně náš model 43 je ručně vyklepávaný z jednoho kusu, rozdíl je pouze ve strojivu a provedení toho hladícího snížce. Výborně. Dobré, Hodonínská. Jako od začátku, jako ono, nebo trio. To trio? A potom sa uvidí. A pak sa uvidí. Prdho. Dobre, ako tak ti poviem, ja som sa tu zastavil minule u vás a hral som vtedy na, a to je podľa mňa dôležité povedať, že tuto hoši iračci majú z tejto 138 aj fantastickú C-trumpetovú verziu. A priznám sa, my máme v robote v divadle máme bachovky, ja mám dokonca Philadelphia, čo je teda už trošku, ne, že custom, ale taký akože špeciálnejší model. A mne z tej trumpety doplaču, akože tak ti poviem. Keď som si zahral na tú 138, to bolo prvýkrát, čo som zažil C-trumpetu. Že ona vždycky tá C-trumpeta má proste iné špecifika, iná farba, je to iná menzúra, tie dĺžky kompletne všetkého sú iné. Není to len také, že proste chytíš to a hraje to o tón vejš. Proste hrá sa na to inak, musíš aj ty ako hráš na to hrať inak. 138 v C verzii bola prvá trumpeta, že som sa fakt cítil, že držím v ruke Bčko, ktoré úplne krásne, proste prirodzene, úplne rovnakým spôsobom, ale hraje o tón vejš. To bolo voľačo úžasné. Predáva sa vám tá Cčka, dúfam. Jo, občas nejaká objednávka je. Dobre, no a tak akože...
Já to miluju tady ten nástroj prostě jako. Koupíš si ho? To je můj budoucí, ano. To je tvoje budoucí. Jaj, to je krásné. No dobré. No ty vole, počkej. Já jsem na toto jsem nikdy nehrál, víš, točíš jako tak. No počkej, to pojď robit před kameru toto. To bude sranda. Ano, ono je vlastně... On každý muzikant prvé, čo urobí, že to chytí a začne robiť toto. Toto daje... No. Vypichne si s tým okolo. No Milane, prosím ťa, povedz nám, že čo je toto za hybrida, lebo ja mám s týmto nástrojom... Tu už keby bol tachometer, tak tu sú ťažké kilometre nabehané. Ano, ano, no. My jsme jednou se snažili přepočítat na kilometry, vlastně převíct nájezd automobilu na hodiny nacvičené na nástroji a vycházelo to prostě na opravdu milion kilometrů, nebyl problém, co ty nástroje musí odehrát a vydržet. První tento model jsme dělali pro jazzmana do Norska, protože měl problém s páteří a musel tu trumpetu jakoby klopit a nebyl schopen hrát jakoby rovně, takže jsme vymysleli tento způsob a samozřejmě, protože jsme dělali lesní rohy, tak víme, jak se chová zvuková vlna, když je ta ústnicová roura, takzvané ESO, když je rovná, anebo když je ohnutá, jak mění chování toho nástroje a hlavně ve vysokých polohách. A vlastně ohnutím toho ESA dojde ke zpevnění zhruba od polohy G2 nahoru, ty polohy jsou daleko přesnější a nejsou tak náročné na tu hru. Davidovi to vlastně tehdy velice vyhovovalo, vyřešilo to taky jeho problém. Ano, já jsem hrál zase celý život, všetci učitelé a profesory mi hovorili, nehraj do zeme, zdvihni to. Já jsem hrál celý život jako děcko takto, lebo však každý máme tu držku nějak narastenou. Ja som hral celý život takto do zeme, no a všetci keď mi povedali, že veď to zdvihni, nehraj do zeme, tak ja som urobil toto. Lebo proste ten sklon, keď to tuto raz človeku hraje, tak nemôžeš to meniť, proste mávať s tým takto, keď to raz sedí, tak to sedí. No ale keď sa takto prehneš, tak je dofúkané, dodýchané. A proste keď som chytil túto trumpetu, bolo jednak prvotne, čo mi navodilo dobrý pocit, bolo to, že... Tá vrchná pera je samozrejme krásne odľahčená, že ty tú váhu celú posadíš sem dole a vlastne to je pri tej trumpete, dá sa povedať, podstatné, lebo to maso, ktorým ty hraješ, máš na tej vrchnej pere, ne na tej spodnej. Takže ty vlastne, keď to opreš sem, tak toto máš krásne voľnučké. A ešte, jak si ty hovoril o tom ohybe, že tá vzduchová vlna, ja neviem, ja to chápem ako takú, dá sa povedať, šmiklavku proste. Áno. Hneď ten ohyb jednoducho pri tom vstupe do nástroja, keď to príde, tak túto kvázi okamžite vlastne, dá sa povedať, že trošku zrýchli ten vzduch a do toho nástroja to leze úplne inak. A je to fakt fantastické, ten pocit je z toho úžasný. A hovorím, keď si na toto zahrajete už len ako prvú notu, tak hneď prvý pocit je, že... Slyšie! On ten nástroj akože vychádza z tej 136. Vychází ze 136. Jsou tam vlastně ozvučníky zhruba podle Bacha zhruba 43 se zvětšeným objemem oproti obyčejné 37. S tým, že my jsme ještě tiež urobili takú srandu, že tiež jsme otočili tieto priečky. Ano, aby byla dosažena větší znělost toho ozvučníku. A celkovo ten nástroj je maximálně odlahčený. Ale napriek tomu tá hrúbka plechu je trošku taká vzácna, by som povedal, lebo tam sme dávali až 0,6. Takže ten plech je naozaj pevný, hrubý a ja sa ešte priznám, že mám tú trumpetu 7 rokov. Pre mňa to je fakt akože pracovný nástroj. Ja to mám, jak má volak do krumpáč práci, tak ja mám proste toto železo. Hrám na to všetky žánre, ako sa hovorí od Bacha po Vlacha. A to proste ani po tých rokoch sa tam neprejavuje žiadna degradácia. Toto mi ešte vysvetlí, jak ste toto dosiahli, že ty trumpety proste vydržia tak strašne dlho. Dosáhli sme toho tím, takže za prvé je proste postříbření, je opravdu prostě kvalitní postříbření na 10 mikronů, není žádných 0,4, 0,5 mikronů, jak dělá většina sériových výrobců a hlavně nepoužijou čisté stříbro, použijou pančované materiály. Jo, proto vůbec neplatí ani to, jak plno lidí si koupí zahraniční nástroj a mají pocit, že
stříbro, ta trumpeta je výrazně ostřejší. Není, když je čisté stříbro, ten zvuk je výrazně noblesnější. Ostřejší je, protože se jedná o slitinu niklu a stříbra, proto je ostřejší. Jo, samozřejmě to stříbro stojí všude na světě stejně a proč jako je příplatek tamhle u Bacha tisícovka nebo u Yamahy tisícovka za stříbro, tak tím jsem to řekl jasně. Bereme to jako ty sériový výrobce a vždycky to přirovnávám tomu klobásku v supermarketu, vypadá krásně, než si kousneme, ale pak zjistíme, že jí se to nedá. No, to je... Tak pojďme si kousnout, daj mi. Čo si počkej, já si na to musím kousnout sám první něco, vole, protože tyhle to je... Ty vole, jak to, jak mám do toho fouknout, vole, pořádně jako... Já mám hlavu takhle, vole, k tomu. Ne. Ty prostě zostaň. Ty si len užívaj ten pocit z toho, že ta vrchná pera má prostě volno teraz. Si mám jako užívat ten pocit, jako že vrchní red nic nedělá ve směs a mám to navalit na ten spodní. No, jako... normálně to opri sem a tuto je, že... No, tak to nezahraju ani včas i čtveráci, ale počkej. Jako takhle, takhle můžu hrát, vole, počkej. No dobré, čo si zahrajeme? No nevím, co chceš? To bylo super. Že jo, to tam nechá, jdeme klasat. Ten gemiš už si se naučil? A druhou nebo první? No čo? Jaké máte pocity, kolego? Chce se mi čůrat. Jakože na to, že je úplný amatér a nikdy jsem na to nehrál a nutí mě to dělat tohle, no prostě. Dýchá se mě do toho úplně jako jinak, než prostě do normálního nástroje, no. Já se na to si musí asi jako zvyknout člověk na tohle. Není to úplně pre každého asi úplně táto trumpeta, ale zase ten, kdo možno má přesně tyto problémy, jak jsem já popisoval, tak fakt se v té trumpete najde a vím, že je nás hodně takých, čo máme prostě tu držku narostenou, takže tato úprava velmi, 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 velmi mnohým určitě pomůže, takže až máte tento problém, model Taste of Brass je tu pro vás. Tak vezměte telefon, zavolejte a objednejte si nyní. Dobré. Střih. Střih a jdeme na krhle. Ty prostě na tu křídlovku hrát nebudeš a nebudeš prostě. Jako můžeme si to vyměnit na jednu písničku. Já to nevím ani držat, kamaráde, jakože. Miláku, máme tu křídlovku. Model 182, je to v podstatě asi naše nejpopulárnější křídlovka, vyhrála nám před několika lety i test v Německu jako nejlepší nástroj pro interpretaci moravské a české dechovky a vlastně i ten tester Holger Mick si pořídil taky do svého arzenálu. A prosím tě, já jsem se chtěl zeptat, jakože model 182, model 137, to máš tolik modelů jako? Ne, my jsme dali jakoby modelovou řadu třeba pro trumpety 130 a další číslo, pro křídlovky 180 a další číslo. K tomu jsme dělali nějaké lesní rohy, kde byly třeba modely 101, 102, 105, 107. Jo, takže jsme v této tradici pokračovali. Někteří světoví výrobci čím vyšší model, tak to číslo zvyšujou, ale říkáme, nechceme být jako třeba ti z toho Japonska nebo vodinat, takže my si uděláme to číslování takhle, jako jak se to dělalo kdysi v Německu. Jasně, no tak pojďme zpátky k té křídlovce a teraz mě napadá, za kolko si ji můžeme pořídit? Tak ta křídlovka vyjde teda, jako vejdeme se do 3 000 euro, je to nějakých kolem 60 000, 55-60 000 korun. V podstatě strojivo používáme naši vlastní výroby, máme CNC soustruh, CNC fresku, teď jsme pořídili novou CNC fresku 4-osou ze Slovenska. Starší nástroj, vešli jsme se do 20 000 euro, takže zase posuneme dále. Tak to, Němci prostě mají cenu o 4 000 euro správně vyrobené křídlovky, ta cena je nastavená prostě správně. Ono, když opravdu ten nástroj potřebuje ty hodiny, ten čas, tu pečlivost,
Jsou tam prostě různý specifika, které se musí udělat tak, jak se musí udělat. Se, ono totiž i ohnout ten ozvučník. My ohýbáme všechny díly, vlastně ohýbáme tradičně ručně v olovu. A plno výrobců si samozřejmě pomáhá tím, že ohýbá se hydraulicky, anebo se ohne v ledu a hydraulicky se dokalibruje ten nástroj. Vy, abyste vlastně, aby to fungovalo, tak vlastně se musí používat třeba materiály 0,5, 0,55 mm tloušťka. My používáme 0,45, 0,4, prostě tak, jak se ty nástroje vyráběly před 50, 60 rokama. Vlastně stejnou technologií. A proč to má, proč ty nástroje, co se vyrábí teď, mají těch 50 a víc? No, kvůli zjednodušení výroby. A vy, protože občas se stane, že i při tom ohýbání dokážete ten korpus zlomit, dokážete ho probrousit, prosmirkovat. Jo, ta práce je prostě s tím daleko náročnější a je tam i daleko větší zmetkovitost. Ale když se ten nástroj vyvede, tak samozřejmě ten nástroj se prostě odmění tou svojí hrou. Na křídlo by to chtělo něco. Nějaký valčiček. Jakože jako většinou je takový jako na valčíky, no, jako je to prostě, že jo, jako si to berem. Tak co si dáme? Za lanžotem v poli. Lanžot je krása. No, tak dajme. Druhou jedeš? Mhm. Ano. Rakaca. Jak nádherně ta křídlovka zakulatí ten zvuk, to je paráda. To je ten korpus široký, no. To je krása. Já jsem v ráji. No a ešte prosím ťa, povedzme, že čo mám v ruke ja, lebo toto je podľa mňa, čo skoro sa stane ďalším z českých korunovačných klenotov. Takže Davide, držíš vlastně poslední nástroj Honzy Slabáka z Moravanky kapelníka a byl to jeho poslední Vincent Bach Stradivarius s ozvučníkem 72, na který hrál asi 15 let. A nechal nám ho tady vlastně, když si bral naši trumpetu a já jsem mu slíbil, že za jeho života tu trumpetu neprodám a patří k takovým naší prostě památce, ani jsme ji jakoby nějak nerenovovali, nechali jsme ji prostě v tom stavu, jak tady zůstala, jenom jsme ji zprovoznili, vyčistili, trošku vyrovnali, přeleštili a máme ji tady jakoby takovou památku na nejlepší léta Moravanky, která i pro nás prostě si pamatuju jako malý kluk v Kraslicích. První desky, které jsme měli a které jsem poslouchal, tak byla Moravanka. Ty vole, on tam má to G-čko z toho, ne, tenkrát na západě, normálně to má vyhrané. Je tam. Ja sa teším. No, tak ja poviem len toľko, že my keď sme spisovali tento technokastový scenár, tak tuto Peťa tam vystupoval ako postava nevieríci. Áno, nevieríci. A proste to bola tá otázka na začiatku tejto krásnej rubriky, že proč nehraješ na jeráčka? A opýtam sa ťa to znovu aj teraz, keď si odskúšal všetky tieto trumpety a vidím, že si sa do tej 139 zalúbil, proč ešte stále nehraješ na jeráčka? Ja asi postupne, pretože som si loni kupoval krídlovku za taky docela šupu peniaz a takže tohle postupne, no. Ale tady poté už jak on Milan ví, já už se po ní dívám jako asi rok a půl, takže ono to klapne. Takže prostě výsledek zní. Koupím si ji na budoucí určitě.
No, takže to sme chceli, přátelé. Pridaná hodnota Technokastu je na svete. Kamarádi zlatí, jedeme dál! Kamarádi zlatí, dobre, otestovali sme všetky trumpety, čo sa v týchto krásnych skríniach za nami vyskytujú. Pánové, mňa tak má tá jedna taká otázka úplne na úvod. Ako sa človek stane nástrojárom? Ja teda viem, už sme to spomenuli, že vy to máte na základe nejakej teda rodinnej tradície. To my to máme vrodzené už. To už je také dedičné. Ale povedzte nám možno, lebo vieme, že on moc asi o toto remeslo dneska už není záujem. Keby náhodou niekto z našich divákov mal záujem stať sa nástrojárom, alebo by ho zaujala tá práca s tým plechom. Áno, áno. Čo vlastne musí takýto adept splňať? No tak ja se priznám, ja som pôvodne zootechnik. Vy ste autorem oné slavné Pláničkovy metody. Zootechnik. Áno, zootechnik. A jak sa ti to stalo, prosím ťa? No, stalo sa to tak, pretože som byl mladý, nadejný chemik, ale pretože, jak som predtým říkal, měli sme trošku problémy s těma komunistama. Všech zemí, byli jste si prdel! Protože ten strejda emigroval, tak vlastně jediná škola, na kterou mě pustili, tak byla zemědělka. Byť jsem byl vítěz chemických soutěží. Mladého chemika jsem dostal, když mi bylo 7, utrhlo mi to v obočí, kočku jsme víc neviděli. Baví mě to pořád. Jo, tak jsem prostě na nic jiného nesměl a i otec tehdy jako, víš, na nástrojaře, jako to by si šel zpátky do Kraslic, už jsme byli z Kraslic tady na Moravě. To bych... A prepač, dalo se to vtedy ještě v Norově vyštudovat někde, dalo, že nástrojařstvo? Ano, dalo se to. A ještě to fungovalo. Ještě to fungovalo, ještě v 90. letech to fungovalo, než se to vlastně zrušilo pro nezájem a jakoby už to amátka to nebyla schopna financovat. Jo, takže vlastně škola už v Čechách už není jediná škola, která, kde by se byli schopni vyučit nástrojaři. A vlastně za těch, já nevím, něco přes těch 30 let, co jsem vlastně ty nástroje jsem začal dělat u otce a co jsem se naučil, tak jako snad jako něco už jsem se naučil za tu dobu. No, musí člověk hlavně chtít, říkám, důležité je asi, aby byl člověk technicky zdatný, manuálně zdatný. Výborná kombinace je, když sám hraje na ten nástroj, aby prostě přesně poznal ty finesy, které to potřebuje. Ideální je, když má někdo zbytečných měsíčně 800 euro, tak absolvovat prostě učňovské středisko v Německu, Marnoykirchenu a myslím v Norimberku. Takže v Marnoykirchenu nebo v Norimberku je prostě škola, kde se to dá vystudovat. V Německu jsou dvě učiliště. Když by se vám třeba podařilo 5 let předtím studovat gymnázium v Německu, tak vám německý státy budou dávat stipendium. Dneska už ale jenom 800 euro, dřív to bylo 2000 euro. Což bylo jako zajímavé, že vlastně vám zbývalo krásný kapesný 1200 euro a taky hromada konzervatoristů, co nenašli místo v orchestru, tak po konzervatoři chodili se učit na jakoby, výrobce hudebních nástrojů se vyučili a byla to vynikající kombinace. Jasně, a proto Němci se dostali tak daleko, protože tam se zkombinovalo vlastně, že do té výroby šlo hromady lidí, kteří mají prostě ten svůj nástroj vystudovaný a umí ho i vyrobit. Jasně. Jo, to je ideální kombinace prostě, která je. Takže keď bude mať někdo záujem, je možno lepšie odísť do Německa, alebo možno nájsť si někoho takého, jako jste tu na Morave vy, a vyskúšať sa vyučiť možno tak po vlastnej osi? Je aj takáto možnosť možno? Jako určite bude, ale v podstate je to jenom o tom, že buď budou pracovať u dneska v Hradci Králové u Josef Lidl nebo v Amáty Kraslice v Červený v Kraslicích. Akorát teda budou, jako finančne to asi nebude žádná veľká pecka a budou muset projít prostě od základu a je potřeba, aby trošinku nějaký ten vztah k tomu materiálu byl, protože zničit se dá jako strašně moc se dá. A to si mi krásně nahral, lebo tiež tam máme v tom našom scenári takú otázočku. Kým ste sa to naučili, tiež sa asi hodne nepodarených kusov vyskytlo. Jaké je to, keď možno dáš si fakt tú robotu, vyrobíš z kusu plechu, kusu železa, niečo, čo vie vydávať krásne zvuky,
Ale občas sa to možno nepovede. Jako... Koľko vlastne stojí taký pokazený kus vlastne? No veľa nervov asi. Hodne tých nervů. Tady Bartr môže říct třeba i na soustruhu, pretože on má hlavne na starosti, programuje CNC soustruh, CNC frézu a třeba speciální karbidový držák na soustružení třeba 10 cm díry v materiálu a udělá se chyba při programování a držák za 7,5-10 tisíc prostě mžikuje, prostě fúč. Jo. No tak to je krásné neštěstí. Teďka, já nevím, podařilo se nám kdysi, to řekni s těma závítama. No. Jo, tak koupili jsme CNCčko a do té doby jsem dělal jakoby z pravé strany jsem měl na jakoby nástrojovou hlavu jsem udělal program prostě na nový CNCčko, tam to bylo z druhé strany, no a udělal jsem prostě sérii strojů s jakoby levý točení závitu, no. Aha. Jako jinak samozřejmě, co se, když se dělají jakoby ty jednotlivé díly na těch nástroj, na ty nástroje, samozřejmě, protože my lpíme na tom, aby ty nástroje ve finále hrály co nejlépe, tak jsou vyráběny ty díly z relativně tenkých materiálů. Takže jako je tam docela odpad, když se třeba dělají půltonové obloučky na první, druhý, třetí cuk na trumpetu, tak tam třeba z 10 kusů se jich povede 4. Jo, aha. Tak se jich musí dělat třeba 200-300 kusů. Až takto ten propad je tam veliký. Takže jako 60% zmetkovitost při tomhle. A není to jenom u nás, jako víme třeba i u Alexandra, že mají ten stejný problém, protože ty ohyby už jsou extrémní a prostě tam něco málo se nepovede. A prostě ten materiál už je tak tenkej, že ty odpady fakt už tam jsou tak velký. Stalo se, protože ohýbáme ozvučníky v olovu, tak prostě ozvučník na lesní roh s věncem za 700 euro v nákupu v rovném stavu, tak se prostě vyrobený z toho nejlepšího materiálu, zabral jsem, padl jsem na zadek, normálně ten materiál byl střížený, stříhlo se i to olovo a 700 euro prostě plus veškerá práce prostě v háji. Velký špatný. A úplně vrchol, co je samozřejmě nástroj před dokončením a samozřejmě jsme v Čechách, nejdůležitější je prostě finální vzhled toho nástroje. Takže na finální leštění, na leštičce a teďka člověk blbě zabere a bácá. Trumpeta se rozpleskne voze. A je prostě je vymalovaný, konečný a třeba 80 tisíc. A to se vám stalo? Jo. Dokonce se mě stalo, to ještě žil tatínek, tak jsme spravovali pro jednoho nejmenovaného kapelníka ze Stříbrnky. Nejmenovaného. On už tu trumpetu nemá, bacha Stradivarius se a teď jsem leštil na leštičce to strojivo a ještě, protože ono to o to ochytání bylo strašně prošahané a byly tam takové jako vyžraný kusy toho materiálu a nebylo to pěkné. A my vždycky ten nástroj při tom servisu nebo při té generálce se rozebere do součástek. Jo, takže samotné strojivo a teď jsem to leštil a už jsem chtěl poslední kousek doleštit a prostě blbě jsem to na ten kotouč držel a teď mě to vyrazilo z ruky a teď to padlo na zem. A aby to nepadlo na zem, tak jsem jenom po to strojivo dal nohu. Strojivu se nic nestalo, mě to přerazilo na artový kůstky. Bože, jak já jsem tenkrát plakal. Ježišmarja. Tak jsem 14 dní jsem běhal, aby otec nenadával. Bál jsem se říct, co se stalo. Tak 14 dní jsem běhal s těma přeraženýma nártovýma kustkama, než to srostlo. No tak už to srostlo, už to nebolí, už je to dobrý. No. Takže vidíte, kamarádi, je to tak trošku aj riziková práca. No. Asi dá sa tu prísť aj k úrazu pri takejto robote. Třeba i v Amáce se stalo, když třeba leštili tubu, že to leštičovi utrhlo ruku. Jo, to se prostě bohužel stalo. Jo, jako, protože ta leštička, ona má 1400 otáček a prostě ta setrvačnost toho nástroje je veliká, takže musí se dávat jakoby sakra pozor a je to vždycky o tom, jako ani to není o tom, že by jako nedostatek praxe, ale najednou člověk si říká, už je to dobrý a už jenom tohle to dodělám, musí být ta pozornost na 100% od začátku do konce. Jasně. Jo, a to leštění na to fakt jako takže enormně. Nástrojařem k trvalé invaliditě. Ano, není to úplně pravda, ale jako jedna věc je prostě problém, že se v Evropě nedělají školní nástroje.
A prostě i v Německu si stěžují, že je prostě problém, že se učí lidi na profesionálních nástrojích. Jo, takže proto ne vždycky zvítězí to Toreador, ne vždycky ten nástroj je dokonalý. Lidí v tomhle řemesle je strašně málo, těch dobrých je ještě míň. A prostě na něčem se naučit musí. No. Jasně. A pokud prostě si Evropa myslí, že všechno školní bude z Číny, no není to dobrá cesta. Jo, prostě v Německu mají výrobci podpory, my je nemáme. No a toto je možno krásna téma, to sa môžeme zároveň preniesť aj k ďalšej otázke, že aké sú tie pomery v týchto nástrojárskych končinách, čo sa týka, nechcem ani použiť možno to slovo konkurencia, ale ten pomer tej výroby a jej kvality a kvantity, títo menší európsky výrobcovia, jak ste napríklad vy, alebo teda dobre, však máme v Nemecku, vieme, napríklad bol som napríklad u Lechnera, mám odtiaľ fantastický zážitok, tiež som si myslel, že prídem tam, vyskúšam nejaké služobné trumpety a za hodinu idem domov a tiež som tam bol zavretý od rána od 8 do večera do 8 a takto mi očka svietili. Keď možno porovnáš túto našu nástrojárskú kultúru s tým, čo sa tu na nás možno valí a tlačí z tej Ázie. Jak sa vám teraz žije, hoši, s touto konkurenciou? No, jako problém takhle. Problém není Ázie jako taková. Problém je, že vlastně, já bych to řekl možná okrajově, nebo trošku z jiné strany. Vlastně nevím, jak to bylo na Slovensku, ale tady v Čechách, je to tak 10 let, byla velká reklama korejské automobilky. Kupujte si prostě ryze české, já nevím, ryze české kombi Hyundai i30. A ono to jako hospodářské komoře to nedalo spát, takže oni vlastně sezbírali data, která automobilka je vlastně nejvíc česká. Protože samozřejmě z našeho pohledu to měla být Škoda. No a ono to dopadlo úplně jinak, protože nejvíce česká bylo TCPA Kolín, což byl vlastně Citroën, Toyota a ještě nevím, co byla třetí automobilka. A tam zjistili, že 65% veškerých komponent bylo vyrobeno v České republice. Kia Hyundai byly někde na 55-56%. Škoda byla ani ne 35%. Jinak všechno made in EU. A přesně popsali, jak z toho made in China se stává made in EU. A bohužel dneska je problém u těch velkých výrobců, že opravdu prostě ty nižší řady vůbec nejsou od těch výrobců, co jako oni tvrdí, že jsou. Jasně. Nejsou. Jo. A čím víc jako rakouští, němečtí výrobci, i když třeba B&S udělá nejlevnější trumpetu, tak nejlevnější trumpeta, prostě vyrobená v Německu, je prostě Challenger 2 za 2000 euro. No. Neexistuje levnější trumpeta vyrobená v Německu. Ať si to každý prostě přebere, jak chce. Vždycky je to rebrand od nějakého asijského výrobce. Ta nástrojářská kultura velmi trpí na to, jak si ty povedal, že nikoho nezaujímají vůbec ty študentské nástroje, že všetci prostě top. A potom jednoducho tie značky sú ochudobnené. A nielen tie značky, ale aj celkovo tá hráčská nejaká základňa. Vidím to u nás na deckách na Zuške napríklad. Keď chce mamička potešiť synáčka, študenta, že teda tak dostane pod stromček od Ježiška novú trumpetu. Přála som si kušiť. Tak sa ma pýta pán učiteľ a pošle mi tam linky nejaké z muzikéru na taký čínsky kus za 300 eur, taký čínsky kus za 350 eur, že ktorá je lepšia. Že či ten rozdiel tých 50 eur, že či to robí tak veľa. Hovorí nejakú... Ja len vždycky sprásknem ruky a presne sa snažím vždycky nejak v skratke vysvetliť celú túto genézu, čo vy ste teraz povedali, že jednoducho... Tak buď je to levné, alebo to je proste dobre. A najviac je to podľa mňa cítiť pri tých študentských modeloch, lebo pri tých drahých kusoch, pri tých profi, tam už každý nejak si tú kvalitu proste drží. Ale zase na týchto lacnejších a študentských nástrojoch, ktoré ale stále potrebuješ, neexistuje také, že jednoducho ty máš decko 7-8 ročné a aj keď sa ti javí ako najlepší talent, tak proste je hodne takých ľudí, ktorí na tú bachovku tých 4000 eur nemajú. No to není podceněný, tam je problém, že i ty Číňani ty levné nástroje dělali dlouhou dobu s dotacema.
ta cena je totálně nerealistická prostě těch čínských nástrojů. Aha. A už ani dneska to nejsou schopni dělat za ty ceny. To i ty levný, už se to přesouvá do Vietnamu, do Pákistánu, hledají se ještě levnější a levnější země, aby se prostě zavděčili pánům učitelům a prostě už došly ty levné země. Ono, my si musíme uvědomit, že i třeba, já nevím, jako i kdysi dávno prostě mezi světovýma válkama prostě ta trumpeta stála, nebo ta křídlovka, to bylo prostě jedna kráva. Krávu? Ne, podívej. Kráva. Máme tu celé stádo, celý kravín, ano, ale taková byla realita kdysi. Jo, a teďka prostě ty nároky těch lidí jsou vyšší a prostě materiály jsou vyšší, energie dneska vlastně, které spotřebováváme, jsou vyšší, platíme daleko víc poplatků, jo, všechno a prostě nedá se to dělat levnějš. Jo, to je prostě, bohužel, je to jakoby začarovaný kruh a teďka je otázka, teď je potřeba, aby fakt ty lidi na to hráli. Další věc je asi jako nějakým způsobem vymyslet financování třeba na těch základních školách těch nástrojů, půjčovny těch nástrojů, to my tady samozřejmě nevymyslíme, ale asi taky by to byla cesta. Zase je úplně nesmysl těm žákům prostě pořizovat nástroje za 10 tisíce, 100 tisíce, protože čím je dražší nástroj, tím je taky náročnější na hru. Jo, to prostě platí. A vidíme to tady, kolikrát přijedou tatínkové a říká, jaký to máte nejdražší nástroj a já prostě koupím synovi nástroj za 80 tisíc. A vždycky jim říkáme, tohle nedělejte, opravdu bavme se o tom nástroji za 15, za 20 tisíc, o slušným, který je prostě na to určené, jak jste zkoušeli ty 133, 134, aby oni se fakt rozvíjeli za 5 roku, stejně budete muset koupit jiný nástroj. Pak mu koupíte ten drahej, ale na začátek vy mu nepořizujte ten závodní speciál. Páni, máme otázku. Jasné, že keď prídem a vidím tu nástroje a chcem si nejaký kúpiť a zrovna sa mi zalúbi, tak si ho vezmem, dám vám za ne nejaké peniaze, ale koľko trvá výroba trumpety, keď príde zákazník a nevybere si to, čo tu máte? To záleží, v jakém stavu to máme předvyrobený, pretože kdyby sme měli vyrábět jenom jednu trumpetu, tak to za měsíc neudělám. Když se ohýbá korpus, tak se ohýbá třeba, já nevím, 8 korpusů. Když se osazuje strojivo, tak se osazuje 5, 6, 7, 8 strojiv. Mm-hmm. Jo, prostě děláte si předvýrobu. To finální poskládání už není takový problém, ale prostě vy musíte na to mít vyrobený všechny díly, musíte mít všechny věci. Takže se spíš bavíme, že třeba ročně uděláme 50 trumpet. No. Takže je vlastně logickější, keď ty jednotlivé fázy a té výroby, keď sú zosynchronizované naraz, že teraz robíme, ja neviem, 6 korpusov, ohýbame teraz. Teď som ich ohýbal 15. Oh! A je to makačka trošku asi aj fyzicky, to, ne? Když potom přijde hráč a chce speciální věc, že zrovna takový ozvučník nemáme, musí se objednat a to, tak potom ta dodací lhuta může být třeba 3/4 roku. A ešte som sa chcel spýtať, odkiaľ berete vlastne tie materiály, tie samotné plechy, odkiaľ to pochádza? Až to teda není průmyslové tajemství. Ne, tak jako tam jde o to, že vlastně pro výrobce existuje jeden jakoby překupník Metal Schulz v Mnichově, který jakoby počítá s tím, že my chceme určitý materiály, tak to prostě nakupuje pro většinu německých výrobců. Většina těch materiálů je z Vílandu, ale dneska už i oni řeší, že Víland má minimální požadavky čím dál tím větší a větší, takže kolikrát je to, že základní materiál udělá Víland a pak se to je na stolice do nějakých malých firm, dělá se to a je to prostě rok od roku složitější a složitější. No. Tak jak klesá kapacita výroby v Evropě, tak jsou prostě větší a větší problémy s tím. Hutě chtějí dělat prostě měď na střechy, tam toho udělají nejvíc. Aha. A nejvíc vydělají. A čiže vlastně ty istí producenti vyrábají aj materiály na strechy a na trumpety. Ano, ano. Dá se to tak říct. Je to jednodušší život pro ně, no. My moc pozorujeme, no. Jasně. Takže kamarádi, keď si pozrete nějaký koncert, nějaké dýchovky, na které uvidíte, tak ty krásné lesklé stříbrné plechy, tak pamätajte na to, že mohlo to skončit aj u nějakého německého Helmuta na streche. Já mám otázku ještě, co mě napadla. My jsme se tu bavili o tom, jak tady jsou ty školy, jak je to tady s tím vzděláváním ohledně toho nástrojářství.
Mě by zajímalo, chlapi, jestli je možný sem k vám přijít a zaplatit si, já nevím, u vás nějaký workshop, nebo... Určitě bychom se tím zabývali, jo. Uvítali byste pomocníka. Ale za těch 30 let ještě nikdo nedošel. Nikdo nedošel. Jako dojdou a první se ptají na plat a jako aha, na... Jasně. A pak teprve, že by se něco, to prostě bohužel takhle nefunguje. Jasně, nejdřív se musí člověk naučit, že jo, pak až může dostávat peníze, no. Tady je i problém to, prostě, jako měli jsme tu samozřejmě zaměstnance, ale problém je, prostě ti zaměstnanci se chovají jako zaměstnanci. Děte. Takže člověk musel přemýšlet vlastně nad svojí prací, co má nachystat tomu zaměstnancovi, takže ještě jo, jako je to prostě fakt jako docela problém. Člověk potřebuje rovnocenného partnera, aby kolem něj nemusel běhat, jo, stát mu za zadkem a mohl si dělat svoji práci a on dělal prostě svoji práci. I co jsou jakoby dva sérioví výrobci tady v Čechách, Lidl a Máty, u nich je prostě ta výroba nastavená tak, že každý pracovník umí prostě jednu, dvě, maximálně tři pracovní operace. Neumí vyrobit celý nástroj. Jo, to prostě takový ten systém, jak máme my, prostě podle Němců, že musíme umět vyrobit celý nástroj, včetně jakoby i součástek. Ulehčili jsme si to tím, samozřejmě, že už někdy třeba ozvučníky objednáváme v Německu, to Bernda Sandnera, jo, protože fakt dělá to výborně a nemá smysl dělat něco, aby to nebylo stoprocentní, trávit na tom čas, stejně to neuděláme levnějiš. Jo, a další třeba některé věci používáme Jürgena Vogta z Martenkirchenu, který vyrábí součástky od Schagerlash po Ameriku a dělají to prostě dobře. Jo, ale taky už se to trošku zhoršuje, ty ceny se prostě zvyšujou. Problém je ten, že my použijeme vlastně ty samé materiály, ty samé komponenty jako německý výrobce, jenomže ta naše trumpeta, my za ní dostaneme maximálně 3000 euro a německý výrobce se baví o 6000 eurech a víc. Tak je pravda, že nedá se to ošidit. Nedá se, to prostě nejde. Ten hráč to prostě pozná. Prostě ošidit nejde, no. Ano. Podľa mňa je strašne dôležité, aspoň teda minimálne pre mňa ako pre hráča, je veľmi dôležité poznať pôvod toho nástroja. Ty si s ním musíš vytvoriť vzťah ako hráč. No, keď si to porovnáš s nejakými inými povolaniami, ja neviem, nejaký manažer alebo úradník alebo niekto, kto zarába ináč 100-krát väčšie prachy, jak my muzikanti, tak on má čo? On má proste laptop, počítač alebo nejaký telefon, tablet, iPad, hocičo. Pokazí sa, vymení druhý, kúpi, není problém. Ale proste ty máš ten hudobný nástroj, keď proste poznáš ten pôvod a ešte keď máš takú to možnosť, že si to vieš dať u niekoho vyslovene vyrobiť presne podľa tých svojich potrieb. Úplne iný vzťah máš k tomu nástroju jednoducho potom. To isté podľa mňa platí, tuto však kolega je kontrabasista. Áno, jasné. Tam je to jednoznačný, to je proste bod nástroje, až u nástroje, no. Tam tie sériovky moc nemajú šanci. No musí to mať dušu jednoducho ten inštrument. Keď ju nemá, tak je to ťažké a preto aj ja napríklad, keď už sme spomínali tých zúškárov, ja aj na tie svoje decká v škole apelujem, nekupujte si tie lacné čínske, tajvanské, hociaké inštrumenty, jednak sa vám to za chvíľu rozpadne, tam sa ti fakt neoplatí tá nižšia cena. A čo ti dá taká trumpeta? Proste nič osobného, nemá šancu si s takým niečím podľa mňa vytvoriť vzťah. A keď to poznáš vyslovene od plechu, jak sme sa teraz dozvedeli, že vidíš, mohlo to skončiť aj u Helmuta na streže, tak proste úplne inak sa na to hraje a obzvlášť teda, keď to je pracovný nástroj, s ktorým si v kontakte koľkokrát od rána do večera 7 dní v týždni. Vysneš s manželkou, áno, to sme mali krásnu epizódu. Kto nevidel epizódu číslo 6 Technocast so Stanom Masarykom, tak on povedal krásnu vetu, že ako sa žije s trumpetou. Hovoril, že dobre, no, neodvráva, vieš, nič nepotrebuje. Ale ona neodvráva, len keď ozaj je dobrá a keď si spolu rozumiete, no. A preto hrajeme na iračkové trumpety, lebo s nimi si rozumieme úplne, že najvác. Ešte teda další vec je, kde všude sa hraje na iráčka? Nejdál, ako chcete vedieť. No napríklad, no ako pikoška. No. Austrálie, USA určite, Japonsko. Máme i lesní roh v Nigérii. V Nigérii. I do Číny sme prodali jednu trojdohornu.
A dokonca nevyrobili kopie, takže... Ježiš Mária, tú Čínu opatrne, na to pozor. Dobre, na záver, hoši, posledná otázka, ktorá konkrétne mňa teda veľmi zaujíma, lebo máme teda tú krivú trumpetu, sme spolu vyrobili a kam teda prídem, tak tam všetci na mňa pozerajú, že co to máš, že to ti spadlo, alebo... Jaké sú teraz možno také trendy? Lebo vieme, že dneska už existujú fakt šílenosti typu napríklad tá ganžhorna, a proste fakt naozaj kombinácie od Chagrla vidíme, že trumpeta, ktorá sa tvári jak proste pístová a má to proste rotačné strojivo. No aké sú teraz trendy? S čím za vami chodia napríklad hráči? Že vyrobte mi toto, vyrobte mi hento. Čím víc prohýbaný, tým lepší, že? Tým víc pluhu, tým víc Adidas. Bratr nadělal formy, takže máme nadělaný teďka i obloučky vlastně i podle těch jakoby amerických výrobců, ty šílené tvary, třeba ten hlavní oblouk, že je třeba špičatý, je excentricky ohnutý, teďka budu zkoušet vlastně i excentricky ohnout třeba i ten ozvučník i ten korpus, okay. aby to k sobě ladilo. Další věci jsou jakoby i povrchové úpravy, různé designy. Jo, pořídili jsme si vlastní galvaniku, takže kdo potřebuje třeba nazlatit hardware, postříbřit nátrubek, teď tu ten nám sem chodí prostě na renovace nátrubky, postříbřit, pozlatit. Jo, takže jsme schopni, uvidím, jestli do budoucna budeme schopni udělat třeba jako již už několik let v zahraničí je populární ruténium, šedočerná barva, okay. jo, což jako vypadá úžasně, jako na malé věci ano, ale lázeň je astronomicky drahá, jo, takže prostě zůstaneme pouze u malých věcí, protože i když jsme počítali jenom lázeň, obyčejnou stříbrnou lázeň na trumpetu, tak je 200 tisíc, je prostě roztok a dalších 100 tisíc jsou celostříbrné anody. Aha. Takže to není, a na zlato se pohybujeme v milionech. Jo, to sami i v tom ruténiu, jo, to prostě nejsou jakoby žádné srandy. Vždycky v Evropě je aspoň jeden dodavatel tady té technologie, nebo kdo je schopen to udělat. My jsme schopni ty nástroje udělat prostě odlakování až po povrchovku v ryzím zlatě. Na to ryzí zlato posíláme do Egusy, do Rakouska, která na to má galvaniku. A udělá to něco s tím zvukem toho nástroje? Ta samozřejmě, jako pokud je ten nástroj dobrý, tak ho prostě povýší. Postříbření, pozlacení, opravdu ten nástroj nakopnou daleko, daleko výš, než je třeba v laku. Lak je takový, jakoby, co se týče zvukově, nejhorší možná povrchová úprava, ale zase jako je pěkná, je estetická, ten hráč se o to nemusí extra starat a ono i dneska už ty zvukové vlastnosti těch nástrojů se přizpůsobily tomu lakování, takže už to není tak dramatický, jak to bylo třeba před 20 rokama. Pokud teda neberu niklování, to se používá na ty nejlevnější nástroje, aby se nemuselo leštit, tak to jako to ten nástroj to opravdu zkazí, ale stříbro, zlato, platina, ruténium, nakopnou ten nástroj prostě opravdu o třídu zase jinam. Výborně, takže teraz je móda povrchových úprav. Ano. Výborně. Dobre, hoši, nakoniec. Dobre, táto epizóda Technocastu není žiadnou platenou reklamou. My sme tu naozaj dobrovoľne a veľmi sme radi, že tu môžeme byť a ja osobne ako trumpetista, ktorý hraje už 12 rokov na Iráčkovi z nástroje a naozaj všetky Bachovky a všetky ostatné veľké značky som vymenil a nedám naozaj na Iráčkovič trumpety dopustiť. Môžem povedať len jedno jediné. Už len tá možnosť, že máme to tu. Dneska je všeobecne taký trend, že všetko lokálne a že samozrejme potraviny a také, že nevozme jahody z Turecka, ale dajme si túto vlastné od babičky. Prečo by sme toto isté nemali robiť s nástrojmi? Samozrejme, že by sme mali. No a máme to tu jednak po ruke. Už len tá možnosť toho servisu. Toto vám nikto nedá, keď sa ti proste hocičo pokazí. To sú vyslovene pre nás, ako som povedal, krompáče. Ja to berem do roboty, z roboty, v takom puzre, tam to položíš, tam ti do toho drgne zvukár, tam ti do toho drgne rekvizitár, kulisák, keď tlačí niečo, tak už len vidíš, ak trumpeta ide k zemi. Fakt ten servis je tuto fantastický. Raz mi spadla, neviem, či som ti to hovoril, trumpeta. Keď som učil jednu svoju žiačku na prvej hodine, jak sa drží trumpeta. Zas ti to spadlo.
Asi víte, ne? Proste tá trumpeta sa mi šmykla, spadla rovno na korpus, proste takto sa to zohlo. Hovorím, dobre, zarobil som si školský nástroj, tak som to sem doniesol. Hovorím si, pane Bože, Milane, prosím ťa, pomôžte mi, hoši, neviem čo. A jak sa máš, Davide? A asi za 20 sekúnd bolo, že vybavené takto, trumpeta hotová a ja pozerám, že... A za chvíľku proste vybavené, proste títo chlapci vedia, jak sa s tým má robiť a naozaj ja mám z toho veľkú radosť, že sa poznáme. Hoši, čo by ste nám možno také pekné povedali na záver aj teda pre našich dechnodivákov a možno pre potenciálnych trumpetistov, ktorí ne, že by vašu značku nepoznali, ale možno takí, čo sa k vám zatiaľ báli prísť. Jak by ste si ich sem možno prilákali? To už ale je reklama. Nech sa páči. Áno. Máte priestor. Prosím. Tak ja bych to řekl jednoduše. Muzika je radosť. Není to olympiáda, nejsou to dostihy, nejsou to žádný prostě závody, ale je to prostě radost a má rozdávat radost. A prostě na těch trumpetách je to fakt naozaj poznat. Kamarádi, to byl dnešní Dechnocast z hosti Rádek, Vlasta Iráček, Milan Iráček. My vám děkujeme za pozornost a pojďte s námi do sklípku. No koho sme to stretli v Letochovej hospúdečce? To je mega rozhovor. No vítajte posluchači Dechnocastu. Kamarádi zlatí, toto je tá legendárna Letochová hospúdečka, o ktorej sa spieva v tej krásnej pesničke od Moravanky. A až tú nahrávku poznáte, tak tam sa tak velice intenzívne juchá. A verím tomu, že budeme juchať za chvíľu aj my. No, aby ste videli, ja tu hospodu mám ako ráda, ešte bych sem ako chtiel ísť výš niekdy. Tak... Že knedle a obiedy. Po dobře natočeném Dechnocastu sme si u Letochu v hospudečce dali pár krásne vychlazených piveček. Prebrali sme, čo je nové na československej dechnoscéne. Kořínková influentila ako správna influencerka a ja měl zákažné myšlenky. Chtěl jsem to Davidovi nalepit na čelo, ale Martina si to nakonec nalepila na prdel. Od Fábie samozřejmě. A už by ste chceli mať na svojej prdeli takúto nálepku aj vy, musíte nás na nejakom festivale osloviť, máme ich vždy plné vačky. Od Letochu je to, co bys zahral štos Grufinovi do sklepa. Pardon, do pamätnej izby Vaceňoviákov. V kerej kapele, prosím vás, tento človek nehraje, veď už hral aj Taste of Brass. Tohle je, prosím, pekne môj pan otec, keďže sme v jeho sklepe, bylo by na míste ho zmínit. A to je maminka. Dechová hudba Grufinoviáci. No ale čo ma dostalo najvác, bola táto kuna, ktorá nech straší každého, do tu decovína na zem vyleje. Jak živý. A toho sa im ľudia dá. Čo robí teraz Zora doma? Sama? No a potom nás už Peťan konečne vzal do sklípku. No to je rád, herá lidičky. Ale kolik nás je? No to je, že esencia Moravie. Inak keď sa chcete niekoho v sklepe niečo opýtať, urobte to predtým, jak vylezete von. Říkal si nieco? Co je? Když nikam nejedeš, tak si môžeš dať pohárek, ne? Blázniš, však ja som autom. Však jeden, dva, dva. Ideme na dve dechovky. OK, takže kolik vás tam je? 2, 4, 6. No a zatím, co Peťo doniesol pohárky a natáhol do košterka, my sme si všimli jednu veľkú špecialitu tohto sklepa. Ač prosím ťa, vysvetli mi ešte jednu vec, čo sú títo gulaté. A ja to víš co? Že sú to prachy. To, ja sú to prachy. A sú to mince, každý, kto tady kdy byl. A na to přilepil nějakou drobnou minci, aby jakože se třeba ještě někdy v budoucnu vrátil. A jako tady je takový odér, jakože to tam prostě drží. No a keďže sa nám sklepe prevelice páčilo, tak jsme jednu korunu Dechnocastovou prilepili aj my. No a div se světe, fakt to tam drží. Lidičky, ja som lepšie víno veľmi dlho nepil. A nesmíme zapomenúť na přípitek. Ať nám tá dechovka znieje. A ono je, Dechnocast je 07 má aspoň 10 000 videní. Milión. No a keďže bol najvyšší čas odložiť kamery, ujal som sa koštéra aj ja. Decka, Dechnocast epizóda 07 je za nami, ja som teraz práve Grufasovi nechcel do ruky. Ale sme u neho bez klipku, je to tu krásne, nádherné, my sa z toho veľce tešíme. A my sme radi, že sme boli premiérovo v teréne,
že to podľa mňa relatívne celkom dobre dopadlo a že sa tu zišiel tento ustanovujúci snem klubu Přátel Tejstovanky. A dúfam, že si užijete pesničku. Frajer, milý frajer. To sa strašne ťažko rozpovedlo. Užijete si. Krásne si užijete. Začína to strácať dekorum. Nazdar. Frajer, milý frajer. Nazdar. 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 Frajarečko moja, smutný sem ja ostal.